Ještě před tímhle tím videjkem jsem si říkal, jaký bych udělal ty krásu úvod pro tohle video. Říkal jsem si, vezmu si má potapický brýle na sebe, jenže když jsem to tady teďko prohledával, tak jediný, co jsem našel, tak jsou sluneční brýle, to je super. A s tím bych tady fakt vypadal jako dement, protože by to nemělo nic společného s videem. A pak jsem si říkal, kámo, ty jsi to vymyslel úplně, to je nejlepší věc, co můžeš neumělně vytvořit. Čum ty lidi, vytvořil jsem si svoji vlastní loď, jo. Tady mám kbelíček s vodou, jo, abyste věděli. Tady mám potácek, jo, dřevěný. A co se říká, většinou dřevo plave, že jo? Tak, hele, schválně to vyzkoušíme. Kámo, ono to sice není vidět, a ono to plave. To už vlastně můžete vidět tak, že vlastně čušťá to, to fakt plave. Máte na vodě, kámo, ono to fakt plave. Musím poklepat teďko. Možná si říkáte, proč se tady chovám na začátek úplně jak naprostej dement, ale jelikož dneska máme tady lidi mapu, kde momentálně budeme mít svůj vlastní loď a budeme se snažit prostě na té lodi chytat nějaký ryby, tak jsem chtěl prostě udělat nějaký úvod prostě spojený s nějakou vodou, no. A jelikož doma fakt nemám ty potapický brýle, no tak jsem prostě nic jiného nevymyslel. Vítejte lidi dneska u nového videa z Minecraftu. Dneska lidi tady máme úplně totálně z brusu novou mapu a možná i takový menší začátek právě jako z nějaký minisérie, kde budeme mít svůj vlastní nějakou lodičku, a ze který vlastně budeme chytat ryby. Tu loď si potom budeme moci krásně upgradeovat a zároveň budeme moci upgradeovat i ostrov, na kterým budeme živit. Žít? Žít nebo žít? No mi připomíná Kyla. Bože. Nicméně lidi, dneska teda započneme tuto minisérii, tahle mapa se jmenuje Seaside Story a je to momentální chvíli zadarmo na Minecraft Marketplaceu, takže pokud byste si tuto mapu chtěli taky zahrát, tak v tuto chvíli je zadáčo, takže běžte si ji určitě stáhnout. By the way, samozřejmě na Bedrock edici, jo. A opravdu jde vlastně o to, že v podstatě budeme mít svůj vlastní loď, nějakou rybářskou, a my se budeme snažit právě chytat ryby a za ty ryby samozřejmě budeme dostávat asi nejspíš peníze. A je to kompletně celý natexturovaný. Luxusně, prostě vypadá to fakt skvěle. Já jsem na to fakt reálně zvědavý, takže doufám, že vám lidi bude video líbit. Pokud jo, hoďte samozřejmě like. Prostě naházíte tam ty lajky, protože věřím tomu, že tohoto se vám prostě fakt líbit bude, vypadá to fakt luxusně. Nicméně, pojďme se lidi do toho vrhnout. Máme tady hned na začátek nějakého psa, vypadá to jak korgi, který je spojený s rybou. V podstatě, když to tak vezmeme, tak mi to připomíná, že to je tyjo, má nějaký rybopes, prostě, když to tak vezmeme. No, řešit to nebudeme, lidi, pojďme se lidi do toho vrhnout. Já teď teda mám další start the game a mám si teda play zapnout všechny zvuky, což by mělo být snad v pohodě. Máme ho všechno zaplý. No a pojďme prostě lidi chytat ryby. Já jsem fakt na to zvědavý, jak to reálně bude vypadat. Máme zároveň už teda i fishing rod hezky v ruce, takže těžko říct, co se vlastně teďko bude dít, protože slyšíte v pozadí, jak kdybychom normálně ztroskotali někde. Počkej, já jsem se někde spavnul. Mám tady toho rybopsa, nazdar. Jasně, ztroskotali jsme teda na tom ostrově, co on mi teďko říká. A říkáme, že prej nějaký maják by prej potřeboval opravit. Takže OK, v pohodě, vyřešíme to. Prej si máme pokecat s nějakou oliví, takže OK, není problém. Nicméně teda nechci jim říkat, ale už jen na začátek, lidi, čučte na to, jak jsou tady úplně totálně luxusní ryby, úplně to tak nakastomizovaný. Tak toho tu bude mega hustý. Jako, já jsem strašně moc zvědavý na to, že my vlastně budeme moci mít tamhle tu loď, kterou si budeme moci potom upgradeovat, aby byla lepší a podobně. A vlastně s tou lodí budeme moci jet na širý moře a budeme moci prostě chytat vše možné ryby. Ty krásu, to vypadá prostě suprově a na to, že ty lidi zadarmo mapa, to je úplně to neskutečný. Nic lidi, jdeme se do toho vrhnout, tady máme teda další kočkopsy, takovýhle, teda, počkej, prostě říkám, že kočkopsy. Rybopsy, kámo, to jsou rybopsy a tady máme teda dalšího rybopsa. Jasně, a pokud prý budeme mít nějaký ryby na to, aby jsme je teda mohli prodat, tak prý máme zajít tady za tím pítem a prodat je tady u něj. A získáme za to nějaký cent dolar, nějaký píseční dolary. Teďka jenom najít nějakou tu olivy, což teda osobně jsem teda na to fakt zvědavý, kde ji teda sakra mám najít. Tady mám nějakého dalšího psa, který je spojený s rybou, ty kráso. Kde máme olivy, olivku, kde je olivka? Možná nejspíš byl někde tady nahoře, předpokládám, možná, nevím, co tady máme. Přijede Clyde. Počkej, jestli on nemyslí náhodou olivy, že to je třeba nějaká právě nějaký ten rybopes. Tady máme Yogiho, jasně, tady máme teda Clyda a já teda půjdu asi nejspíš teda dolů, abychom teda zjistili, kde máme teda tu olivy, jo. Tohleto, nevím, to je Mars, jasně, možná Bruno, kámo. Šma, co tu tady je, kámo, nějaká mina, nebo co to je, jim můžu to sebrat? Hele, počkej, asi to neseberu, to normálně musím jako má chytnout nějakým prutem speciálním, těžko říct, počkej, já vezmu prut a jasně, ale chytat z toho nejde, no tak to je divný. Olivie, kde seš, to bude Olivie? To není Olivie, to je olivka, jasně, takže oliva. OK, takže pokecáme si s ní, já to tady nějak projdu. Jasně, ten pes mi teďko v tuto chvíli řekl, že
než teda půjdeme teda chytat, tak potřebujeme nějakou návnadu. Takže pojďme teda narabat nějaký tady ty červíky. A samozřejmě tady máme tady nějaký i koukám jakoby i nějaký mušle. To vypadá celkem zajímavě, ale bohužel to teda sbírat nemůžem. Takže nazbíráme si prostě tady nějaký červíky, se kterými teda můžeme prostě nějak potom tady chytat nějaký další jako rybičky. A půjdeme teda asi se vrátit zpátky. Mám jich teda jako 24, to jsem myslím, že jako na začátek úplně totálně ideální. Ale schválně už můžu. Už to funguje. Počkej. Ale já zkusím teda, když tak chytit tady tu velkou věc, pokud mi to samozřejmě půjde. Ještě ale co to je nějaký? Tyjo, co to je? Kráp, kámo. Počkej, hle, hop. Okej, počkej, co to značí? Ha, počkej, já třeba nevím, jak mám teda jako vůbec chytat. Počkej, co jsem z toho chytnul, kámo? Proč tady mám vodítko? Tyka, já se nechci nic říkat, jako, ale vypadá to velmi zajímavě teda to chytání, že v pohodě, drž to tam. Já nevím, jestli to možná jako můžem opustit, nebo musím vždycky čekat teda, jestli nějaká ta ryba se vždycky chytí, nebo já nevím. Třeba hlavičky, dejte ta ryba k tomu třeba přijde? No, anebo ne, já nevím. Asi to lívnu, protože fakt jako nevím, jak to mám chytat, spíš asi zajdeme teda zpátky za tou olivkou a uvidíme, co dál. Jakože olivka mi už jako ráno nic jiného neřekla, takže já teda asi nejspíš teda jako zajdu tady hezky na tu loď a prostě vyjedeme jenom do města, nebo do města. Vyjedeme prostě ven a můžu zajet i ven tady tudy, nebo? Počkej, you can see anything in this fog. Pozor, takže my momentální chvíli nemůžeme tady za tuhle tu obří mlhu. To je celkem hustý. Takže já bohužel teda musím teda jako jenom tady jezdit tady v mý oblasti, když to tak blbě řeknu, a sbírat právě ryby tady. Takže pojďme se do toho vrhnout, hodíme tady takhle námnadu a prostě musíme čekat. Prosím, ať mi nějaká ryba k tomu přijde. Hele, dokonce delfín, kámo! To si děláš legraci, ne? Počkej, já třeba zabít delfíny nechci. To mi přijde teda jako morbidní, jak sviň. Nějaká ryba už připlouvá. OK, počkej, co mám teda. Tak nic, tak to jsem teda asi podělal. Já teda osobně se musím přiznat, že teda budu muset asi přijít teda na to, jak mám právě jako chytat ty ryby. Počkej, ha? Jasně, pojď, v pohodě. Ne, tak jsem podělal. Dobře, tak já budu muset asi držet normálně má klasický tlačítko, protože. Teďko náš blbne, jasně, ale se musí uklidnit vždycky ta ryba. Protože když dělá to zz, tak to má dáváme. OK, podfish, super, mám teda první rybu, nice. Lidi, tak dali jsme to, tak super, tak pojď, rychle další rybička, pojď, hele, tak, dobrý, chytila se, tak teď je naštvaná, jasně, potřebuji, aby teda spinkala, jasně, tak pojď. Skvělý, další ryba, takže máme teda dvě ryby už teďko chycený. Mě by jenom zajímalo, co je teda tohleto, taky nějaký odpad, nebo co to je, sakra, sebrat to teda znova nemůžem, což mi přijde opět totálně retardovaný, jo, ale tak jako, co se dá reálně dělat, že jo. Prostě musíme tady teďko nachytat prostě ty ryby a doufat v to, že prostě budeme mít dostatek prostě ryb, abychom když tak potom získali právě nějaký ty píseční dolary, abychom když tak mohli upgradeovat tady celé tohleto tu lokaci, protože to vypadá velmi, velmi luxusně jako tady ta lokace celá. Co se sakra stalo? Tak hodíme to takhle krásně do dálky, když má tam ta ryba už jde hezky potom, takže v pohodě, pojď. No, tak dobrý, teď můžem. Tak dělej, spí, dělej. Počkej, tak co jsem to podělal. Ten má, občas mi to jde, občas mi to nejde, teda jako docela šílený, takže pojď rybo, dobrý, teď bychom mohli. Má to nějaká jiná ryba, mě přijde ty kráso, to je nějaká jiná, hele, teď už spí, dobrý, gapy, dobře, to ještě opět totálně nějaká nová ryba, kterou jsme ještě jako předtím nechytli. Vidím to lidi asi jednoduše, že bych teďkom teda zajel teda někam jinam, zkusíme teda, když tak nějakou jinou lokaci, pokud se mi to samozřejmě podaří, třeba nějakou jako jinou prostě nějak najít, protože já si spíš myslím, že na začátek momentální chvíli teda bohužel tady budeme mít ty základní rybičky a nic jiného, protože, no, prostě myslím si to. Give sea junk to Coraline to build statue upgrades. Počkej, cože? Počkej, já jsem sebral právě tady ty odpadky. Nice, to jsem třeba nevěděl. Takže, OK, tak v podstatě já, když teda přesto přejedu, tak já to vlastně seberu. Tak to je nice, takže my takhle můžeme sbírat právě jako ty odpadky, ty mořský, a protože potom můžeme dát právě nějaký ty koralíně a ona mi za to potom teda dá nějaký jako statue upgrady. Takže na to jsem teda osobně teda celkem zvědavý, co to vlastně bude za nějaký upgrady. Jakože fakt těžko říct v tomhle tom, docela jsem na to zvědavý, takže OK, pojďme teda teďko asi tady vylézt. Pojďme si samozřejmě ještě nejdřív tady teda dát, nebo prodat samozřejmě za ty cent dolary teda nějaký ty rybičky. Dobře, děkuju. Tak, máme teda 7 cent dolarů, nevím, k čemu mi to teda momentální chvíli teda bude, no. Pojďme ale se dostat teda nahoru, já tam teda zkusím odevzat tady ten sea junk, takže uvidíme, k čemu nám to teda bude. Prej koralíně, takže tady máme toho Clyda. Kolik vůbec stojí nějaký upgrady? Což ty na to, že my si tady potom můžeme vystavit právě nějaký věci. Má caveku, barák, boathouse nebo gazebo, dobře, takže caveka. Jasně, ale počkej, to mi jako tady přímo neříká, jako co pro to přímo jako mám potom jako udělat, nebo mám jít sem? Pozor, maják nejdřív musíme teda udělat, nejdřív musíme vystavit maják, to je za 30
32 těch písečných dolarů. Jasně, a tady mám celý barák, ty krása, úplně totálně zničený, no tak to je hodně hustý. A ta Koralína prostě reálně nevím, kde ona by se měla jako nacházet, tak to je docela jakože zajímavý, jako jestli mi teda řeknou, kde ona se teda nachází, tak těžko říct, já mám toho Yogiho. Takže to vidím asi spíš teda na to, že v tuhle tu chvíli momentálně teda asi žádný právě ty statue upgrade dělat jako nebudem, protože bohužel teda nic mi jako nezbývá. Nicméně tohoto je kdo? Toto je Stella, jasně, takže Stella teda bohužel taky teda nemůžeme dát žádný odpadky, protože ta s tím asi nic taky neudělá. No, já to vidím teda na to, že abych šel teda asi nejspíš teda chytat momentální chvíli teda nějaký ryby, abychom teda nahrabali co nejvíc právě rybiček a aby jsme měli co nejvíc těch písečných dolarů. Takže nějak to teda jako udělám, já tady teda vylezu a prostě pomalu jistě budu teda hrabat prostě prachy právě pomocí tohohle krásného chytání rybiček, takže snad jako vydělám dostatek prachu. Ty krásu, nechci říkat lidi, co to tady sakra je za úplně totálně šílený vír z ryb, tyjo. No má čumem, co se tady sakra děje? Čuš, to prostě úplně totálně šílený vír má z rybiček, tak kdyby to byly nějaký sardinky, počkej, hodím tady schválečko udici, jestli se někdo chytne, no hned se někdo chytnul, tak to je paráda. Jako, zase jako na jednu stranu myslel jsem si, že to chytání těch ryb bude daleko těžší, ale je to úplně totálně na pohodičku, musím říct, jako teda celkem čumem, jak je to jednoduchý. Takže díky bohu za to, že to je fakt takhle jednoduchý. Jinak koukám, že jsem to hodil jsem hrozně moc blízko, že se mě teďko bojej. Aha, teď se to podělal trošičku, nevadí? Šup, hoď to teda tamhle a doufám, že teďko teda chytíme nějakou větší rybičku, jako já bych byl za to strašně moc rád, protože mě teda momentální chvíli teda spíš jako se chytá jenom ty mrňavý. Ono je taky možný, že jsme prostě bohužel teda jako v lokaci, kde nejspíš jako stále jsou jenom malý ryby, takže až třeba se dostaneme někam úplně totálně jinam, tak třeba prostě tam budou už žraloci, jako to by bylo fakt luxusní. Jestli tady jsou kámoši i žraloci, no tak to se na to fakt těším. Hele, tak či tak, já to vidím teda na to, že my teďko teda zajdeme teda zpátky, já jdu pro teda ryby, co jsem teďko nachytal a budu tajně doufat v to, že teda, jak to říct, no jako že to bude stačit, ale spíš si myslím, že to stačit asi jako nejspíš ještě nebude, no. Potřebuju 32 těch dolarů, no a já mám teďko 25, ty kráso, fakt už jenom jako kousíček, takže nevidím v tom žádný problém, nějak to prostě nachytám, ale jo, docela jako dlouho to trvá, no, co si budem, ale za Guppyho, to je vlastně ta druhá rybička, druhá nejmenší, co jsme vlastně chytali, tak za toho dostanete dokonce 4 ty dolary, což je fakt jako dobrý, takže já doufám, že co nejvíc těch Guppyů vlastně já dostanu, když koukám, že tohle je taková ta klasická ryba, no tak dobrý, tak toho jsem teďko nechytil. Tak jak je škoda, prý mám už dostatečně jako počet ryb, jo, takže uvidíme, jak to lidi dopadne, já fakt doufám, že mi to teda stačí a že může mít konečně dát teda ten upgrade nahoře teda toho majáku, protože fakt už bych to chtěl teda nahoře udělat, takže doufám, že to teda vyjde, takže super, tohleto, jasně, všechny tyhle ty ryby, prostě, kámo, prodej to a jo, počkej, dokonce mám 33, no tak to je dobrý. Ok, tak já teda vylezu nahoru, upgradeneme krásně teda ten maják, teď jenom přemýšlím, kde vás to dělá, vás to dělá vlastně tady, jasně, Lighthouse upgrade, koupil jsem to, nice, takže visit the top of the lighthouse to dispel the fog, oh, pozor, takže my už možná můžeme to rozevřít, že tady nebude nějaká ta mlha, tak to by bylo hodně cool, lighthouse upgraded, super, no má, koupili jsme to tady, máme to upgrade nutý a k čemu je, kámo, třeba tohle, mě to portnou úplně nahoru, nice, oh, nice, ty krása, tak to vypadá hodně luxusně, tam jenom má nějaká další lokace, ty kráso, tak teď mi jaká ta lidi jenom řekněte, co mám sakra udělat pro to, abych teda jako dal pryč tu mlhu, protože teda osobně se teda přiznám, že vůbec nevím, jak to mám. Oh, ono se to udělalo samo. Oh. No tak to je paráda, lidi. Takže v tom případě můžeme jít teda rovnou objevovat teda rovnou krásy tohohle světa, úplně totálně někde jinde. Můžeme rovnou dáme třeba zajít do tohohle městečka. Mě by to celkem docela dost zajímalo, co třeba právě najdeme tady v tomto městečku právě, protože hej, jestli tam budou nějaký nové věci, nebo třeba tam bude ta ženská, která mi vlastně může dát věci za ten ty odpadky, tak by to bylo opravdu hustý. Je možný, že dokonce i tam budeme moci upgradeovat právě tu naší loď, hele. Tak těžko říct. Hele, port starboard, nice. Tak počkej, já teda k tomu hezky přijedu. A dobrý den, tak, co teďko? Takže, co tady můžeme dělat? Tady máme teda titulky, day 2. Pozor, minule jsme teda chytili, nebo včera jsme chytili 26 ryb. A máme tady nějakýho Erikuse. Ježišmarja, ale on mi nic moc extra neříká, to je docela takový naprd. Mám tady nějakýho týpka, kapitána Blobberta. Ježišmarja, já si u něj můžu kupovat nový navijáky a všechny možný jako vybavení právě na to chytání, no tak to je skvělý, protože my máme právě to nejzákladnější nějaký věci, takže až prostě si to upgradeneme, tak budeme moci mít totálně nejlepší věci. Wow, tak tohle to se mi, kámo, strašně moc líbí, že tady máte takových upgradeů. Ty kráso, to vypadá fakt luxusně. Kdo je sakra tohleto? Nějaký moby, ty
co to je? Kelp forest might seem annoying, ok. Ty krása, tak se potom na to nějak podíváme, má to celý prostě pročtu. Wow, ty krása, já potřebuji teda nějak tu Karolínu, jak ona se jmenuje. Koralína, tu máme prý právě někde najít. Takže Koralíno, kde seš? To bude možná tamhle, bude to tady ta Koralína. Když má nějaká malá holčička, to je Jules Octavia, jasně. Kámo, kde je Koralína, já ji nemůžu najít, já potřebuji dát nějaký ten upgradeíček, tady mám nějakého dalšího týpka, kámo, dělej, řekni mi, to je Simus. Akvárko, počkej, ty tady máš svoje vlastní akvárium, který můžeš jakoby sem ty ryby právě dávat, abyste když tak potom měli právě jakoby udělaný akvárko. Hej, tak to je mega hustý, tohle to mi lidi strašně připomíná Animal Crossing a já jsem strašný milovník Animal Crossingu, pokud to víte. Jasně, tady nějaká hortence, jasně no, tak ta, tý to asi teda nedostává jako dávat teda nebudu. Teda já nevím, kde je ta Koralína, ale teda tohoto se mi fakt strašně líbí, tohle to vypadá jako opravdu luxusní mapa na jako určitě na pár dílů na 100%, že ty kráso, těším se strašně na to, až to prostě budeme dál lidi dneska točit. No dneska ne, že jo. O, Marlina, dobře, tak tady máme tady nějakou Marlinu, která mi asi nejspíš do budoucna bude upgradeovat moji loď, protože má kladívko, předpokládám, takže to asi tak nějak bude, že jo. Nic nedělá, abych to možná viděl na to, že dneska to asi ukončíme, protože ty kráso, tady se nám otevřelo takových nových možností, že to je až šílený a vlastně jako fakt nevím, co teďko dělat dřív. Takže to spíš právě vidím na to, že bychom když tak pokračovali teda příště, že bychom si teda potom doma nabrali nějaký nový ryby nebo vyděláme si peníze, koupíme si potom nějaký upgradey, navštívíme samozřejmě tu Koralínu, protože vůbec nevím, kde mám teda jako teďkom teda ani chvíli teda jako hledat. A samozřejmě tu tady objedeme kolem dokola, protože já věřím tomu, že tohoto není jediný ostrov tady, jo. A jestli je, tak je to fakt velká škoda, ale věřím tomu, že tady teda kámo, tohoto není jediný ostrov. No, doufám, že se vám video líbilo, uvidíme se příští týden u dalšího pokračování a zatím se mějte. Čus.